je mnoho rostlin a každá z nich má v sobě nejrůznější látky. Narážím na problém, který se týká marihuany. Jak známo, tato rostlina se vlastně stala jakýmsi symbolem. Je až otázkou, proč trestně stíhat člověka, kterému vyrostla na zahradě. Když si představím například konvalinky, oměj, náprstník nebo vraní oko, to jsou rostliny, které mají v sobě daleko více jedů, ale nikdo je se nesnaží kriminalizovat. Máme příklad, a to se netýká jenom rostlin, kuchyňské soli, kterou potřebujeme jako nezbytný doplněk stravy. Ovšem víme, že sůl ve velkém množství nám může způsobit smrt. Máme proto kriminalizovat sůl? Je na člověku, aby zvážil, co je pro něj dobré a v jaké míře. Nemyslím si ale, že člověk, který je stejně jako mnozí jiní živočichové na této planetě pouze hostem, má právo kriminalizovat přírodu.